Dosud neznámá skupina převálcovala většinu nejhledanějších překupníků zbraní v Evropě. Podařilo se jim ukrást 200 střel Sky Shadow. Teď jsou pryč a my nemáme tušení, kde. Jsou to správný souřadnice? Jo. Je to tam už obydlený. Právě proto. Lord Video uvádí. Chce změnit svůj život. Chci ho strávit s tebou. Martin Lagerbeck. Myslíte si, že by s jeho zmizením mohlo souviset to, že s vámi spolupracoval na vývoji nových zbraní? Pouhá myšlenka, že by Švédsko mohlo být zapletené do prodeje zbraní v této oblasti, je zcela nepřijatelná. Teroristi s vyspělými zbraněmi nejsou dobré znamení. Benjamin Lee tvrdil, že cvičí teroristy v Somálsku. Vypadně z toho auta! Akce vězení dokončena. Takže víte, co máte dělat. Chci přesně vědět, co se tady děje. Postarejte se o to. Tvou povinnost je chránit nejvyšší zájmy této země. Můžu Hemetta sejmout. Řekni mi všechno, co víš! Informace předám jedině osobně paní ministerské předsedkyni. Máme věřit tvrzení nějakého teroristy? Teď chci jenom vědět, jestli ti můžu věřit. V nejvyšším zájmu státu to celé zamést pod koberec. Je to v tom nejvyšším státním zájmu.